dětí? Snad můžem. Ať je den nebo se smívá, na barvou se každý rád dívá. Jsme velice nadaný, hledají nás všude, hodíme tam střih a už to skoro bude. Háli bude v pase, Kajlové zenej. Když si tady pravý ruk, tak už nám jde. Když je v premiéra, všichni na ní.